Ahojka, kusáci, vítejte u mého prvního videa. Dneska si zahrajeme SimCity Build. Jak můžete vidět, už to hraju. Je to můj první gameplay. Hej, co se vám tady nelíbí? 1:10. Já nemám jako na hřebíky jen tak, jo. Takže toto video bude trvat asi 2 minuty, aby se neřeklo. Dneska se zkusíme dostat do rank 9 a snad se mi to povede. Kámo, já potřebuju. Já mám 4999 coinů. Jak je to zajímavé a nečekané. Ty vlko. No, 10 hřebíků to nemám, koupal. Chybí mi 1 klad. To jsem udělal, křížek. Takže uděláme toto. Dáme tam kladivo. Uděláme tuto blbost. A vylepšíme to. A uvidíme, co z toho bude. Level up. Yes! Máme rank 9 a snad se vám toto video bude fakt líbit, ale co? Co jsem to? Co? To nebudem řešit. Takže co nového máme? Nic. Ale já chci něco za level a jak jsem se snažil. A mimochodem toto je moje městečko a snad se vám líbí. Můžeme se podívat do sousedova Daniel City. Jako toto video už trvá přes 2 minuty. A nic moc jsme ještě neudělali. Tak jak gameplay, ukažte to. Cože? Je to moje. Je to vyčovu. Jsem čorka business. Nečekaně. Ale to je strašně velký město. Koukejte se na ty baráky všechny. Ještě mu tady asi nic neschořilo. Což mně se taky nestalo. Takže dáme zpátky do mého city. A toto bude fakt moje první video. Mám ještě jeden YouTube kanál, jmenuje se tam Mates35, dejte odběr určitě. No, není to úplně moje první video. Ano, a co? Mě to nezajímá. To je tady nový, jo? Gervent. Jo, všechno dobrý, geniální. Moc ne. Nisco Tower, jo, dobrý, yes. Tady ti se mají všichni dobře. A tady tato, víš, je asi moje nejhezčí, co jsem kdy postavil. Vlastně ona se stojí nahoru, takže je to úplně jedno. Je. To jsem získal, ani nevím, co to je. Aspoň něco. Chceme dělat reklamy? Nechceme. Nebudeme dělat reklamy, jsme hodní. Tak si chuchněte. Jo. Ach je. SimCity je taková pohodičková hra, ale kdyby se vám to moc nelíbilo, tak to napište do komentářů. A já se můžu zahrát klidně i jinou hru, mě je to jedno. Oh yes. Sakryš. Tady taky ne.
Jak jsou ty dejáče? Mimochodem, užíváte si tento den? Já doufám, že jo. Dneska má být prý horko, takže to bude velice špatný. Expansion level, já vám to přečtu. Expansion R anklet and level 10. Level 10. Neumím moc anglicky, tak to beru okamžitě. Já vím, že to není sice moc, ale jako 55 coinů, tak na to ti kašlu. 3 nové domečky, já myslím, nechcou stavět domečky. To je nudný, tak jo, no. Kam dáme domeček? Budete mít Ježišmarja, ne. O můj bože, ne. O můj bože. Já nemám suroviny, to je špatný. Já jako neříkám, že by to bylo dobré, ale je to hodně špatný. Hoši, makáme. Vy zetkujete, já vám dám, budete pracovat. Já vám to jasně. Kuchněte si do kuchňáku. Už máte co na práci. Už natáčím 6 minut. Toto video bude asi trvat 10 minut cca. Chcete dělat reklamu? Asi nechcete. Tip. Zhovni. Já neumím anglicky. Co mám dělat? Cesty. Co? No? Co jsem dělal? Jsem kokot. Aha. Tak to je velice špatný. Doufám, že nevidíte moje nohy smradlové. Ale vy se máte spíš soustředit na ten gameplay. Moc jako gameplay to není, ale... Hej, jak rychle, hoši. Tam to už prostě nějak... 38% radostí, tak to je špatný. Jak je mám rozveselit? Hej! Jak vás mám rozveselit? Ne, já nemám 15. Please, dělejte radost, já mám radost. Já nevím, jak vám to mám ovlivnit, ti mají focí. Kamo. Tak ti potřebuju asi pomoct. Abno traffic jams. Co já s tím? Potřebujete to moc, ne? 8 minutek. Jup. Switch. Je to tak důležitý? Oni všude potřebují barvu prostě. Kreténi, já nemám peníze. Uděláme takovou malou blbůstku, aby se neřekla. Aha, tam je ta blbost malá. Yes. Díkec. Hej, co se máte? Ne, já se na to usmívat jako 86, ne? Já nevím pomalu, co říkat, to je prostě... Mám hrát svoje diváky, a ne, že ne. No, možná ještě potom za videu nebudu mít žádný subs, ale... Tak se s vámi asi pro dnešek můžu rozloučit. No, ještě si tady chvilku počkáme, až bude těch 10 minut. 8 bude 27 korun, to ti nebudu dávat.
Takže už se s váma můžu rozloučit, takže a čus kaktusáci, mějte se hezky a čus.